Unser Führer Adolf Hitler ist gefallen. Pražský lid povstal. Voláme všechno, co je české, na pomoc Českému rozhlasu. Posloucháte cyklus dokumentů Hrdinové z barikád. Němci útok právě zahájili. Braňte každou píč země. Braňte barikády. Jsme s vámi, buďte vy v duchu s námi. Díl 9. Nacistické zločiny. Už od začátku roku 1945 je jasné, že fašisté válku prohrají. Jde už jen o to, za jak dlouho bude Německo zcela poraženo a kapituluje. A také, kolik obětí poslední měsíce války ještě přinesou. Existují obavy, že Němci za sebou budou chtít zanechat před svým ústupem spálenou zemi, jakoby zločinů, které měli na svědomí, nebylo dost. Praha je co nejvážněji ohrožena německými tanky a letadly. Mladí veslaři Českého veslařského klubu z Podolí společně s oddílem poříční policie a odbojáři ze skupiny Havran věnují od března 1945 stále větší pozornost pražskému úseku Vltavy. Vedou je k tomu obavy, že nacisté budou chtít podminovat a zničit pražské mosty. Nemýlí se. Hovoří doktor Jindřich Marek z Vojenského historického ústavu. První myšlenka na zničení Prahy ze strany nacistů se tady objevuje v roce 1944, když 14. prosince se v Praze u Karla Hermana Franka sešli nejvyšší představitelé nacistického okupačního režimu v Čechách, aby přijali plán ARLZ. To je zkratka, za kterou se skrývá v českém překladu demontáž, vyklizení, znehodnocení, zničení. Skutečně plán spálené země, a to se týkalo samozřejmě veškerých českých zemí, kdy se měly významné budovy, továrny a další zařízení před příchodem spojeneckých armád zničit. To potvrdil po válce při jednom z výslechů i německý generál Rudolf Tusen. Koncem března 1945 jsem dostal rozkaz podepsaný maršálem Keitlem, abych Prahu přebudoval na pevnost. To znamená, že město musí být vojensky organizováno tak, aby bylo schopno obrany. Připravit dělostřelectvo, postavit překážky, aby byly mosty připraveny ke stržení. Právě 30. března 1945 Tusen nařizuje urychlit veškerá technická opatření a ve svém rozkazu zdůrazňuje. Kladu důraz na utajování faktu, že má být Praha přebudována na pevnost. Že nyní oddíly SS připravují k podminování významné objekty na pravém břehu Vltavy, jako jsou Národní muzeum, budovy na obou stranách Václavského náměstí, Týnský chrám nebo Staroměstskou radnici. Zároveň jsou zřizovány dělostřelecké pozice na stráních Kinského zahrady, Petřína, Seminářské zahrady a na Letenské pláni. Posádkový velitel generál Miller Gebhardt zatím vydává další směrnice týkající se vedení boje proti vnějšímu nepříteli a potírání nepokojů. To, že nacisté budou mít plány k zničení Prahy, odboj tušil zpočátku a proto se snažil všemi možnými prostředky sledovat jejich plány. Velitelství obrany Prahy jako Festung Prag mělo být na Malostranském náměstí a ten prostor té obrany na levém břehu byl rozdělen do tří úseků a tady právě Dejvice, Hradčany, Holešovice, Malá Strana, ty měly být zničeny až na poslední chvíli, protože především se měl zlikvidovat pravý břeh Vltavy, čili tam mělo dojít k těm prvním útokům na objekty v Praze. A vyvrcholit to mělo 10. a 11. května, kdy už mělo dojít k zásahům proti těm objektům v Praze. Bývalý člen Abwehru v Praze, Josef Alfons Kratochvil, o tom u výslechu vypověděl. Jednalo se o zničení všech vltavských mostů, vyhození do povětří všech podminovaných budov a zařízení. To, že nacisté plán ARLZ nerealizovali, tak o tom se de facto rozhodlo 5. května. Tím, že vypuklo povstání před tím, než byli schopni dokončit všechna ta opatření,
tak prostě už samotný ten fakt toho 5. května dokázal těm věcem zabránit. V Paříži to bylo třeba poněkud komplikovanější. Tam už nacisté měli všechno připraveno k likvidaci Paříže a pouze generál Choltic nenašel tu odvahu ten Hitlerův rozkaz splnit. Tady o tom rozhodl samotné vypuknutí povstání. Pomozte nám bránit Prahu! Nedopusťte její zničení! Poslední fáze světové války na evropském bojišti se má odehrát uprostřed Prahy a její trosky se mají stát posledními kulisami nacistických zločinů. Kázeň a odvaha je jediným příkazem chvíle. Klid ještě není. Dělostřelba trvá. Kde je třeba, i nadále dobře myslte, neplýtvejte střelivem. To, že český odboj připravoval závěrečné vystoupení na konci války, tak mu mohli zkomplikovat samozřejmě ti nejvýznamnější a také nejfanatičtější nacisté v protektorátu. Na prvním místě to byl státní ministr pro protektorát Čechy a Morava Karl Hermann Frank. To byl fanatik především ani ne tak nacistický jako protičeský. Jeho takovým výrazným partnerem byl samozřejmě polní maršál Ferdinand Scherner, protože jeho skupina armád Mitte představovala stále ještě milionovou sílu a jeho prodlouženou rukou v českém prostoru potom byl velitel jednotek SS Karl Friedrich von Pickler Burghaus, šlechtic, buršák s jizbou na tváři. A samozřejmě především třeba tento fanatický nacista byl připraven jakýkoliv odpor Čechů, třeba kdyby měl být poslední den války, utopit v krvi. A jedinou takovou realisticky uvažující osobou byl velitel všech německých sil v Praze, generál Wehrmachtu Rudolf Tussen, ale když mu bylo také jasné, že povstání se nacistům nepodaří zlikvidovat, tak on byl teda ochoten jednat s vojenskými představiteli povstání jako s regulérním protivníkem. Pozor, Praha bojuje úspěšně o svoji svobodu. Části nepřátelského vojska skládají zbraně. Pokud narážejí tanky na československou armádu, jsou vyřizovány pancéřovými pěstmi a nebo se vzdávají. Ferdinand Scherner ve Verichovkách zatím splétá plány, jak se co nejrychleji dostat do amerického zajetí. Nemá čisté svědomí, stejně jako i K.H. Frank, který moc dobře ví, proč se nechce dostat do českých rukou. Nejnebezpečnějším a zřejmě nejfanatičtějším je generál vojsk SS Pickler, což potvrdil do protokolu i Tussen. Generálové SS byli zpravidla důstojníci, které vyloučili z generálního štábu Wehrmachtu. Hrabě Pickler byl ze štábu vyloučen pro dluhy. Ke všemu propadl opilství a během revoluce byl duševně méně cenný a rozhodnutý k sebevraždě. Scherner byl zas vyloučen ze štábu pro nedostatek osobního charakteru. Byl velitelem méně než prostředním, který více než na situaci hleděl na říznosti za frontou a tuhé kázně až do krajnosti. Byl člověkem brutálním a přezírajícím druhé. O Picklerově fanatismu a totální bezohlednosti svědčí i jeho dálnopisy do štábu Schernerovy armádní skupiny Mitte. 5. května píše: vlastní bojové skupiny zaútočí za svítání na jihovýchodní a jižní okraj města ve směru od Benešova na pravém a od Zbraslavy na levém břehu Vltavy směrem na sever. Cíle pro letectvo. Celý střed města na východním břehu Vltavy s hlavním cílem okolí Václavského náměstí. A na závěr se zcela nelidsky dožaduje: mnoho zápalných bomb. Celé hnízdo musí schořet. 6. května Pickler hlásí: město Praha východně od Vltavy až na menší předmostí kolem mé služebny je v podstatě v rukou povstalců, kteří bez odporu obsadili armádní zbrojní úřad. Boje jsou bohaté na ztráty. Střílí se z každého domu. Povstalci bojují oproti očekávání dobře a s bojovým nadšením. O den později, 7. května, hlásí: skupina Milovice a skupina Jürchl dosáhly vnitřního okraje města.
začíná boj o bloky domů. Postup pro nedostatek dělostřelectva a letecké podpory úspěšný jen po vypálení bloků. Na noc nařízeno všem skupinám nasadit oddíly k podpalování a vyhazování. Žádáme znovu o silné letecké útoky proti Václavskému náměstí a příkopům. Záleží na tom vyvolat paniku a využít ji k útoku. Ve jménu všech popravených a umučených, za utrpení vězněných, za ponížení zotročených, za slzy a žal tolika nešťastných rodin našeho národa. Udeřila chvíle k rozhodné, úspěšné a mohutné akci, která bude mít i svoje místo v dějinách slavných činů evropských vlastenců této válce. Porovnejme předešlé nesmiřitelné Picklerovy depeše a požadavky a následující vzpomínky představitelky německého Červeného kříže Stefanie, princezny Schamburg-Lippe, která přišla do Prahy v polovině dubna 1945 organizovat evakuaci německých civilistů. Pracovala jsem u generála SS Picklera, který nechtěl, aby se evakuace našich civilistů zdržela. Ale 5. května 1945 vypuchla bouře. Praha se změnila v arénu nepředstavitelných hrůz, kde se odehrávaly vraždy a mučení. Sama jsem viděla, jak povstalci zastřelili ženu s nákupní taškou. 8. a 9. května slyšíme už jen ojedinělé výstřely. Nálada se zlepšuje, blíží se očekávaná pomoc. Sama bych toho mnoho nedokázala nebýt hrdiného podplukovníka Otto Weidingera. Otto Weidinger je ve svých 33 letech fanatickým nacistou. Do Prahy dorazil od Litoměřic s bojovou skupinou nechválně proslulého pluku SS Der Führer. Její členové povraždili několik set neozbrojených francouzských civilistů z Oradouru. Weidinger bez skrupulí nechá dělostřelectvem ostřelovat pražské Holešovice a jeho vojáci tam i v Libni a v dalších částech Prahy vraždí další bezbrané civilisty. Weidinger shromáždil téměř 1000 vozidel a použil je k vyproštění německých žen a dětí z pražské pasti. Mezi nimi byl též v obvazech K.H. Frank, vydávající se za zraněného prostého vojáka, část pražského gestapa a většina německé posádky, včetně mnoha raněných z vojenských lazaretů. Tak tisíce unikly teroru, mučení a deportaci. Německé jednotky a civilní obyvatelstvo zahájí 8. května v 17 hodin po podepsání kapitulace odchod ze západních částí Prahy. Jejich ústup pokračuje po celou noc na 9. května. Spolu s nimi mohou odejít i Němci z českého zajetí. Jde o 22 600 vojáků a 12 866 internovaných civilních osob. Pro Pražany po letech okupace a 4 dnech těžkých bojů ve městě je tehdy velkým zadostiučiněním pohled na Němce, jak s bílými prapory opouštějí Staroměstské náměstí, Karlínské kasárny, Strakovu akademii, budovu Ministerstva národní obrany či Masarykovu kolej v Dejvicích a další objekty. Hodně německých důstojníků pochopilo, že momentálně nejlepším řešením je se nechat zajmout od Američanů. Všem na druhé straně tady bylo stále dost zaťatých, fanatických nacistů a tak na většině míst, kde se v Praze v té době bojovalo, tak to byly jednotky SS, ale nejenom oni, ale také sfanatizovaní němečtí civilisté, kteří prostě podporovali Picklerovu snahu utopit povstání v krvi. A potom tady slyšíme princeznu, jak vydává svoji činnost za humanitární misi v Praze. Dokumentují to zcela konkrétní případy nejbrutálnějších nacistických zločinů v pražských ulicích na samém sklonku prohrané války. K nejmasovější vraždě zajatých povstalců dochází na Masarykově nádraží, kde je dopoledne 8. května popraveno 53 zajatých obyvatel. Rekonstrukci této hrůzné události přinášejí vzpomínky Růženy Millerové, jejíž otec masakr na nádraží jako zázrakem přežil. Zajali všechny na nádraží a každý desátý musel vystoupit z řady. Otec byl 8.
Ty nešťastníky pak stříleli na prvním nástupišti. Na Žižkovské Pražačce nacisté zavraždí nejméně 30 zajatců z řad povstalců i zcela nevinných civilistů. V neděli 6. května se skupina povstalců ukryje před postupující německou přesilou v Hornokrčské ulici číslo 21. SSáci tu zavraždí 14 mužů. Je mezi nimi i 18-letý Wilhelm Bretschneider, který tuto popravu přežije s těžkým zraněním. Je ošetřen a má šanci přežít, ale v zápětí na něj upozorní Němka z vedlejšího domu. SSáci se vrátí a svoje dílo dokončí definitivně. V Doudlebské ulici se nacisté pomstí zajatým bojovníkům ze statku Reitknechtky a okolí za to, že byli donuceni k ústupu. V úterý 8. května tu donutí 23 zajatců vykopat si hromadný hrob a potom je zastřelí. Někteří jsou jen zraněni a po zasypání hrobu se udusí. V Lahovicích usmrtí 7. května 21 neozbrojených civilistů. V Radotíně popraví 3 rukojmí, v Chuchli zavraždí 26 občanů. Na Barandově v ulici Pod Habrovou zajmou 8. května ráno skupinku revolučních bojovníků, kteří proti nim dosud nevypálili ani jednu ránu. Na místě 20 z nich zastřelí. Asi největšímu teroru v Praze vedle třeba Žižkovské Pražačky byly především vystavení obyvatele Pankráce. Pankrác, Michle, tam, kde se nacisté v té největší bitvě povstání mstili za svoje neúspěchy. Například zde z těch takzvaných družstevních domů vyhnali na 2,5 tisíce lidí, přitom některé z nich zastřelili. Další byli hnáni jako rukojmí za německé linie do ulice Za Zelenou Liškou a bloky, v kterých předtím bydleli, byly pověrabováni, zapáleny, podobně byli terorizováni i občané Spořilova. Svědectví o tom nám podala Libuše Javůrková, které bylo 16 let. V Úsobské ulici byly 3 obecní domy. Z nich po povstání vynášeli zavražděné ženy a děti a dávali je na valník. SSáci je vyhnali na zahrádky a tam je popravili. Hlavně mě šokovaly ty zastřelené děti. Viděla jsem pak otřesné scény, když se muži vraceli radostně z barikád domů, že jsou živí, a našli své nejbližší rozstřílené na tom valníku. Úsobská ulice dnes nese jméno obětí 6. května. V Kobylisích vraždí Weidingerovi nacisté v úseku Pelc Tyrolky a také v dnešní Zenglově ulici. Vypalují tamní lékárnu a bezdůvodně postřílejí i obyvatele z téhož domu a rovněž i obyvatele z domu protějšího. Občané Prahy a Čech, přesto, že německé vedení kapitulovalo, pokračují vždycky německé armády v Praze s dalším zabíjením českých žen a dětí. Úterý 8. května přivede trojice uniformovaných SSáků, ve které je asi 30-letá žena, k horní rampě Jeleního příkopu skupinu 21 zajatých mužů a žen. Jsou povražděni střelou do týla. Zvláště krutě se chová pološílená SSačka s dlouhou bodnou zbraní. Blíže se k tomu rozepisuje Dagmar Bačáková, které v té době bylo 11 let. Bylo již po válce a můj bratranec Míla, kterého jsem měla jako bratra, se stále nevracel. Po delší době byl objeven spolu s dalšími v Jelením příkopě. Byl mrtev. Němci Mílu s partou dalších kluků pochytali prý u Strahova. Pak je hnali před tanky až do Jeleního příkopu. Tam je mučili, vypíchali jim oči a dělali jim strašné věci. Jmenoval se Bohumil Volmut a bylo mu 19 let. Nejstrašnější na tom bylo, že všechny je prý zavraždili až po vyhlášení kapitulace. Jejich památku připomíná deska na zdi u domečku proti jízdárně. Historickou realitou je to, že drtivá většina německých obyvatel v Praze byla nacisticky orientována, propadla té nacistické ideologie a celou tu dobu okupace se k Čechům chovala jako otrokáři. Německé paničky v dendlech a v turbanech, zdivočelí výrozci z Hitlerjugend, úředníci v Tyrolácích se štětkou. Oni byli schopni Čecha dostat
do kriminálu, do koncentráku, anebo i na popraviště za sebe menší maličkost stačil úšklebek, ironická poznámka, anebo nepozdravení německé vlajky, což bylo tehdy povinné. Tato nenávist se projevovala i během povstání, kdy ze zálohy střílely na české civilisty školačky z Hitlerjugend i staré ženské, což dodnes po Praze připomíná nejeden pomníček se jmény Pražanů zastřelených ze zálohy. Svůj příběh nám poslal Vratislav Hruška. Bylo mi 7 roků. Nosil jsem tehdy do školy takovou papírovou tašku, kde jsem měl učebnice. Když jsem se chtěl učit, nešla mi otevřít početnice. Pevně v ní vězela kulka a ta bránila knihu otevřít. 6. května se zjistilo, že po lidech stříleli z protějšího baráku Němci. S jejich dcerami jsem chodil na Santošce do školy. Střílela jejich máma. I když jsem matematice nikdy nepřišel na chuť, tentokrát mi zachránila život. Bohužel, jak už to v dějinách zpravidla bývá, msta a odplata následovala i ze strany Čechů. Svoji zkušenost popisuje i Zbyněk Fríde. Odpoledne 9. května se uklízely barikády, aby se uvolnily ulice. Vytrhané dláždění zaplňovali Němci a Němky, kteří měli na zádech nakreslené hákové kříže. Jedna Němka si lehla na zem, že nemůže. Chytili ji za ruce a nohy a hodili ji z Jiráskova mostu do řeky. Tam se vzpamatovala a doplavala k loďce, kam ji vytáhli za vlasy a znovu musela do práce. Přesto se najde dost Pražanů, kteří se na konci války nenechají ovládnout nenávistí a pochopitelnou touhou po odplatě. Jedním z těch, kteří si zachovali slušnost a právní vědomí, je i povstalecký velitel pražských policistů, podplukovník Emil Rožek. Již na začátku povstání vydává rozkaz, aby zatýkání Němců prováděla jen policie, a to v nezbytných případech. Na nátlak prvního místopředsedy České národní rady Josefa Smrkovského je tento čestný a slušný muž za svoji vstřícnost vůči nepříteli odvolán již v noci z 8. na 9. května. Velice ostře totiž Emil Rožek vystoupí proti skupině opilých sovětských vojáků, obtěžujících 14-letou dívku. Jeho dalším proviněním se 8. května stane zásah proti partizánovi ruského původu a 2 darebákům, kteří na dvoře policejního ředitelství zastřelí 2 Němce a další skupinu starších lidí okradou. Rozčilený Rožek vyběhne na dvůr a gaunery vykope pryč. Poté dovolí Němcům, aby si sedli na své kufry. Po roce 1948 je podplukovník Emil Rožek vyhozen od policie a odsedí si 4 měsíce ve vězení. Znovu upozorňujeme, že německé vojsko a SS skupiny, pokud odcházejí po kapitulaci v pokoji, nesmí být napadány a nečinit jim obtíží v jejich odchodu. Barikády v ulicích musí i nadále zůstat střeženy národním vojskem. Samozřejmě, když se podíváme na fotografie, na kterých pražská tělnatá domovnice mlátí zajatého německého vojáka nebo na vyděšené pražské Němky s hákovými kříži namalovanými na čele, jak odklízejí barikády, tak asi samozřejmě nikdo normální z toho nemá žádný poznášející pocit. Ale tuto nepříjemnou historickou kapitolu ze života 2 sousedních jinak civilizovaných národů však můžeme uzavřít jedině tehdy, když nás Čechy bude při pohledu na tyto fotografie mrazit a obcházet sice na jedné straně stud, ale zároveň taky za předpokladu, že druhá strana si naplno uvědomí, že strach a nenávist, které křivily ty české charaktery, formovala ona jako první. A nejen prostřednictvím gestapa, ale také s pomocí svých domovnic, svých surových, fanatických, pubertálních zpratků z Hitlerjugend a i každodenním životem mezi červenými plakáty se stovkami jmen popravených a další tou protektorátní bídou a hrůzou, kterou právě do českých zemí přivedl jednoznačně německý nacismus. A jak dopadli hlavní němečtí velitelé? Šéf gestapa Gerke z Prahy prchl podle jedné z verzí dokonce v ženském převleku.
K.H. Frank byl na útěku v Rokycanech poznán a zatčen českým odbojářem, poručíkem Josefem Tauberem a americkým poručíkem V.R. Kellerem. I fanatický maršál Schörner měl dvojí pojetí vojenské cti. Místo záchrany svých vojáků 8. května zbaběle uletí letadlem. Stejně tak nehrdinsky mizí ze svého sídla v právnické fakultě generál Pickler. Všichni do poslední chvíle doufají, že budou bojovat s Američany proti Rusům, o čemž svědčí i článek z 10. května otištěný v Chicago Daily News. Několik tisíc těžce psychopatických zhovadilců, patřících ke zbytkům 6. SS pancéřové armády, dnes proudí po silnici z Prahy k americkým liniím v Plzni. Všichni mají ale jednu věc společnou. Jejich mozky jsou pokřivené. Ačkoliv dostali výprask jako žádná armáda před nimi, stále jsou plni nesmyslu, že nejsou ještě poraženi. Vzdávají se nám a říkají, že se přicházejí spojit s americkou armádou kvůli nadcházející rusko-americké válce. Připomeňme si slova pastora Stefana Fritze z drážďanského chrámu Frauenkirche. Kdo mluví o německém utrpení, musí mluvit i o německé vině.